jo, už to je připravený. Tak jo, počkej. Moment. Drž. Sádej. Uhni. Pozdrav. No to je pozdrav týhle století. Ajudar. Takže ahoj. Ahoj. Já jsem. OK, ty seš. Skaren. Daník. Daník. A uhni. Musíme být hlavní hvězda. A dneska jsme se rozhodli, že natočíme skořicový challenge. Ty když to vysypal, tak už jinou nemáme. Tak jo. Ještě ne? Někdo mě nevěděl. A nikdo to zapíjet nebude, jo? Okay. A kdo to vykašle, jak ten challenge neudělal. Uhni, počkej, abys... Tak jo, budem postupně. Ne, všichni najednou. Postupni se. Tak jo, 3, 2, 1, teď. Dál to neudělal. Tak si to smokni, ty vole. Ty se jich nebyl skáhnout. Kurva! Aspoň to ulož. Aha, ten mobil má obrácet něco dobu.